Zatímco se můžete kochat na mou typickou cestou po budově ve Štrasburku, Brusel bude někdy v budoucnu i s popisem, povím vám pohádku o tom, co to obnáší stát se europoslancem. V lednu jsme se dozvěděli pořadí na pirátské kandidátní listině a tak si top 5 kandidátů rovnou koupila letenky na pondělní ráno 27. května, hned den po volbách. Netušili jsme samozřejmě, jestli se někdo z nás dostane, ale letenky byly tak 5x levnější, než by byly v květnu, takže to znělo minimálně jako dobrý výlet po náročné kampani. V pondělí jsme tedy odletěli a první týden se spolky zavřeli v kuchyni Airbnbčka, jelikož parlament je v rekonstrukci a neměli jsme kanceláře. No a spolky jsme se zavřeli v jednacích místnostech parlamentu, kde jsme domlouvali podmínky vstupu do frakce. Zároveň nám začalo chodit množství zpráv a žádostí o výstupy a potřebovali jsme řešit výběrka a náš tým. Běžně se tedy stalo, že jsme vstali v 6 ráno a šli spát kolem 1 ráno. Nic nereálného, ale celkem náročný provizorium. Dokud jsme neprošli takzvanou Welcome Village, uvítací vesničkou, neměli jsme volný vstup do parlamentu. A i v samotné vesničce museli čekat na seznam českých europoslanců, aby nám kartičku mohli vydat. První týden jsme tak prosili známé či úředníky frakce, aby nás vůbec pouštěli do práce. Dočasně jsme nabrali část týmu na základě zrychleného výběrka či předchozí dobré zkušenosti. To se týkalo například týmu od Julie Redy, německý pirátský europoslankyně, abychom mohli začít fungovat. No a taky jsme to udělali, jelikož by nedostali v červenci mzdu, pokud bychom nedodali dokumenty v červnu. Takže proto takhle dočasně. Celý červen je dost byrokraticky, ale i finančně náročný. Musíte dodat spoustu dokumentů, potvrzení, snažíte si najít byt, který od vás chce jednou tolik informací, překvapivě málo komu stačí odkaz na web, že jste skutečně zvolení, a do toho si platíte každý týden let tam či zpět a sdílíte jízdu autem a Airbnb a hotely s tím, že první mzdu člověk obdrží až v půlce července. Pak se to samozřejmě dorovná, ale ano, mnoho z nás, včetně asistentů, se zadlužilo u svých kolegů, kteří Airbnb či benzín platili, jelikož životní náklady jsou v Belgii, Francii hold mnohem vyšší a vy vlastně vedete paralelně hned několik životů. Potom, co jsme zakotvili ve frakci Greens EFA, nic se nespomalilo, ba naopak. Bylo potřeba vyjednat pozice ve výborech, to je to, kde budeme pracovat na našich tématech, požadavky na komisi, předsednictvo parlamentu i předsedu komise. Vše extrémně důležité pozice a extra málo času. Nakonec se nám i přes zběsilé podmínky podařilo uzmout pozici místopředsedy parlamentu pro Marcela a několik takzvaných koordinátorských pozic v našich výborech. To je nejdůležitější člověk ve výboru, který vyjednává s ostatními, jakou legislativu kdo bude mít na starost. Možná se tedy ty probdělé noci vyplácí. Teď nás čeká poslední výborový týden před měsícem volna v srpnu. Já se nejvíc těším na to, že konečně dotáhneme výběrka a nebudu na svou práci sama. Poradce mýho výboru se dokonce zhrozil, když zjistil, že ještě nemám vlastního asistenta a nechápal, jak to dělám. Já to taky nikdy nechápu. No a že už začneme pracovat víc na legislativě, ne personálním obsazení. Taky jsem si konečně našla byt a podepsala smlouvu, takže mám od září kde bydlet. I s kočičkou. Ta se totiž stěhuje se mnou. Ještě to netuší, ale snad mi tu cestu do Bruselu odpustí, když s ní konečně začnu trávit víc než 3 dny v týdnu. Díky, že jste poslouchali a užijte si váš srpen. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!